Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které jsem avizovala v mém textovém příspěvku dneska brzo ráno. V první řadě vám chci všem poděkovat za narozeninová přání. Jsou jich stovky a nebude zřejmě v mých silách vám všem odpovědět. Každopádně vám slibuju, že si je minimálně všechny přečtu. A děkuju vám za to, že máte chuť v dnešní době, která není pro leckteré z vás úplně jednoduchá, vzít laptop a napsat pár řádků. Takže za to vám moc děkuju. Dnešní vysílání, které jsem si pro vás připravila, je metoda 8 otazníků. Je to taková SOS metoda nebo SOS postup, který můžete v jakékoliv fázi vašeho života, kdy máte pocit, že se necítíte zkrátka dobře, nebo že se ve vašem životě dějí negativní věci, nebo že máte pocit, že do vašeho života vstupují lidé, kteří vám ubližují, ponižují vás nebo využívají a tak dále, tak je můžete aplikovat. Je to o tom, že si najdete na sebe alespoň hodinu času a položíte si 8 zásadních otázek, o kterých tady v tomto vysílání budu dneska hovořit. Víte, v případě, že si je projdete opravdu upřímně jednu po druhé a odpovíte si popravdě tak, jak to je, zkrátka nebudete sami před sebou hrát nějakou hru, ale dáte si upřímnou zpětnou vazbu, tak vás tato hodinka může velmi rychle vyprostit z jakéhokoliv negativního stavu, který můžete právě v tu chvíli prožívat. Pokud budete tuto metodu opakovat a začleníte ji třeba do vaší každodenní rutiny, tak vám postupem času na ní stačí 5-10 minut a můžete ji provozovat kdekoliv, když čekáte ve frontě, v obchodě nebo na poště, nebo když jdete na nádraží, nebo když jedete vlakem do práce a tak dále. Jde o to, aby se vám těch 8 otázek zadřelo dostatečně pod kůži a abyste na ně dokázali opravdu upřímně a otevřeně sami pro sebe reagovat. Takže metoda 8 otazníků je pro každého z vás, který zkrátka se tak nějak může zrovna potácet ve svém životě, může řešit nějaký problém, může mít pocit, že se z toho jen tak zkrátka nemůže vyprostit, můžete podléhat určitým pochybnostem, že na to máte sílu anebo schopnosti a můžete se cítit zkrátka nedobře. Jo? To znamená, pokud se cítíte nedobře, neprospěšně, jste smutní, jste přešlí a nevíte, co s tím, tak pojďme a společně se naučme metodu 8 otazníků. Když jsme v nějakém neprospěšném stavu, tak máme vícero možností, jak tento stav řešit. Pokud si začnete kontinuálně pokládat 8 otázek, které vám následně řeknu, tak máte velkou možnost, že vaše mysl pochopí, že ji chcete přesměrovat někam jinam. A i když se jí to nebude líbit, tak pokud vytrváte, tak se vám to na 100% podaří. První otázka, kterou si položte vždycky, když jste v nějakém neprospěšném nastavení nebo v nějaké situaci, která vás opravdu zlobí, která vás trápí, je, jestli je to tak, jak se domníváte, že to je. Dejte svojí mysli otázku. Opravdu je to tak, jak se domnívám, že to je? Opravdu jsou moje podezření správná? Opravdu je moje pochybnost správná? Opravdu se to děje tak, že někdo něco řekl, že někdo něco udělal? Nebo to může být i jinak? To je první otázka. Zeptejte se sami sebe. Jestli vaše podezření, domněnky, pochybnosti jsou správné. Jestli to tak opravdu je. Jestli to nemůže být jinak. Ve chvíli, kdy si odpovíte, ať už jakoliv, přejdete k otázce číslo 2, kterou bych uvedla takovým rčením,
nezavrhujte film, a myslím, že to ani neděláte, pro jednu nepovedenou scénu. Každý z nás má nějaký oblíbený film nebo film, který se mu líbil, a i v tom filmu může být scéna, která s vámi úplně neladí, která se vám úplně nelíbí, která se vám nemusí zdát úplně povedená. A myslím si, že kvůli tomu ten film nezavrhujete, že se na něj podíváte rádi i někdy jindy. A nedělejte to ani se svým životem. Nedělejte to ani se svým životem. To znamená, pokud jste teďko v situaci, která se vám nelíbí, která je pro vás složitá, která definuje starosti a problémy, tak určitě kvůli tomu nezavrhujte ani slovně, to znamená verbálně, to, co žijete. Takové ty slova, věty nebo myšlenky typu můj život už za nic nestojí, je v něm víc špatného než dobrýho a tak dále. Na to se vykašlete a položte si otázku číslo 2. Co je ve vašem životě nyní dobré? Co tam nyní funguje? Pokud máte chuť vykřiknout nic, tak se jenom špatně díváte, protože v každém životě, v každém jednom životě, v každé jedné složité situaci je vždycky něco dobré. Je úplně jedno, co najdete, může to být úplná drobnost, ale něco dobrého na vašem životě určitě je. Takže si to připomeňte a odpovězte na otázku číslo 2, co je ve vašem životě nyní dobré. Až si odpovíte, půjdeme společně k otázce číslo 3. Tu bych uvedla tím, že každá životní situace, každá věc, která se nám nelíbí, která je pro nás nepříjemná, bolestivá, nás má něco naučit. A absurdní je to, že ty nejhroznější situace v tom našem pohledu jsou ty, co opravdu nás učí nejvíc. To znamená, jsou to takové ty situace, které nás bolí, které nás trýzní, kvůli kterým máme chuť všechno vzdát. Ale díky tomu, že nás tak hluboce zasáhnou, že nás tak hluboce bolí, že nás vybičují přemýšlet nad naším životem, tak si uvědomujeme v první řadě to, že už ji nikdy nechceme opakovat, a z toho pramení závěr, že v nás nechávají největší zkušenost, že nás nejvíc naučí. A hlavně v nás nějakým způsobem spouští vnitřní sílu, protože když dopadneme úplně na dno, když máme pocit, že už nic nemůže být horší, tak vždycky je v nás taková ta jiskřička, kterou já přisuzuju naší duši, a je to taková chvilička nebo ten moment, kdy se vzpěčujeme tomu poddání se tomu nepříjemnému osudu a řekneme si nakonec nějak to zvládnu, nějak to udělám. A k této otázce bych teda, nebo k této situaci bych doplnila otázku číslo 3, která zní, co mě ta situace, která se mi vůbec nelíbí, která mě trápí, která mě bolí a která mě trýzní teď zrovna, nebo mě trýznila v minulých dnech, nebo týdnech, nebo měsících, má naučit, nebo měla naučit. Odpovězte si na tuto otázku. Co mě to má naučit? A popřemýšlejte o tom, protože určitě odpověď existuje. A dokud se nezeptáte, tak se na ní neodpovíte a bude vaše mysl pořád připoutána jenom k tomu, že tady je situace, která se vám nelíbí, která je složitá, která je těžká, a vůbec neuvidíte, co je zatím, co vám to má přinést, co se máte naučit, čeho už se potom vždycky budete chtít vyvarovat, co už nikdy nebudete chtít opakovat. Takže to je otázka číslo 3. Situace číslo 4, o té mluvil často můj dědeček, je, že pokud s vámi něco opravdu cloumá, pokud s vámi něco opravdu třese, myslím tím něco, co se kolem vás děje, tak máte něco uvidět, co nevidíte. A čtvrtá otázka tedy je, co máte vidět, co to je. Víte, můj děda vždycky říkal, když jsem přišla třeba utrápená a měla jsem pocit, že se proti mně spikl celý svět,
abych se zadívala dovnitř a abych odpověděla na otázku, co mám uvidět, co mám skrze to uvidět sama v sobě, na co mám přijít. Může to být cokoliv. Může to být, že jste mnohem silnější, než jste si doteď mysleli. Může to být nějaká forma poznání, ale něco máte vidět. Takže čtvrtá otázka je, co to je. Pátá situace, která se váže k této metodě osmi otazníků, je pochopení, že štěstí je stav naší mysli. Je to stav, kdy jsme rádi za to, co máme. A hlavně, že chápeme, že vždycky se děje nebo je to, co má být. V tomto máme být šťastní. Pokud nám to nevyhovuje, tak to můžeme změnit. Vždycky můžete vaším mentálním nastavením změnit to, co se vám v životě bude dít. A otázka, která se tedy váže k tomuto bodu číslo 5 je, vyhovuje vám to, co žijete? Jste šťastní? Protože pokud si odpovíte právě teď, že ne, že šťastní nejste a že vám to nevyhovuje, tak byste to měli změnit. Tak vy v první řadě jste měli realizovat krok, kdy začnete na tu situaci pohlížet jinak, způsobem, který vám umožní začít dělat věci jinak. To je základ vědomého vytváření toho, co žijeme. Tak, šestá teze a k ní vážící se otázka je pochopení, že my tvoříme s předstihem to, co potom žijeme. To znamená, napřed tvoříme v naší mysli skrze naše myšlenky, pak pocity, emoce, skrze to, čemu věříme, čemu dáváme důraz a pak se to v hmotě ukáže. Otázkou číslo 6, jestli víte, co chcete. Víte opravdu, co chcete? Protože pokud to nedokážete definovat, a spousta lidí to nedokáže, spousta lidí říká, já vlastně nevím, co chci, já jenom jako se chci mít líp, cítit se líp, ale oni to nedokáží definovat, co by to mělo být na té cestě. Jestli chtějí změnit práci, najít partnera, uvítat novou bytost v rodině, jestli to má být, že se chtějí přestěhovat, cestovat, koupit si nový auto, rozejít se s někým. Mnoho lidí to nedokáže definovat. Mnoho lidí měsíce nebo roky je v něčem, v čem cítí, že nejsou spokojeni. Že jim to není příjemný, že to je velmi složitý a přesto nedokáží definovat přesně to, co by chtěli. To, co by chtěli v každé jejich životní oblasti. To znamená, otázka číslo 6 je, víte to? Víte, co chcete? Umíte to definovat? Zkuste si to. Sedmá situace, a ta je, nebo nastavení, nebo proces je, čemu věříte, to bude. To zní velmi jednoduše, ale takhle to prostě funguje. Pokud věříte, že ve vašem životě se objeví nemoc, tak se tam dozajista brzo objeví. Pokud věříte, že neuspějete u zkoušky, že vás nevemou u pracovního pohovoru, že nikdy nemůžete změnit práci, že se nikdy nemůžete přestěhovat, že se nikdy nemůžete s někým udobřit, že nemůžete nikdy změnit to, že vás v práci někdo šikanuje nebo trýzní. Pokud tomu věříte, pokud jste přesvědčeni o tom, že to je statický, že s tím nehnete, pokud to tak máte sami v sobě, tak to tak bude. Pokud dokážete uvěřit čemukoliv jinému, tak to tak taky bude. Víra má obrovskou moc, je to takový energetický pohon na cestě vědomého vytváření. Je to pohon zákona přitažlivosti. To znamená, pokud vy něčemu věříte v hloubi duše, tak to se ve vašem životě bude dít. Pokud věříte, že ve vašem životě bude chaos, málo peněz, málo cestování, špatná nálada, nedobrý vztahy, tak přesně tohle se ve vašem životě ukazuje. Pokud to tam máte, tak přesně tak to uvažujete. To znamená, položte si otázku číslo 7, kterou já považuji za zásadní v tomto nebo v této metodě osmi otazníků a ta zní, čemu věříte? Čemu věříte ve všech oblastech vašeho života? Věříte, že můžete dokázat cokoliv? Věříte, že jste úžasná bytost?
Věříte, že budete vždycky zdravá bytost a že jste plnohodnotná a zdraví plná bytost? Věříte, že můžete přivítat tady na zemi novou bytost? Věříte, že ve vaší rodině je a bude vždycky klid a harmonie? Věříte, že dokážete se k lidem chovat laskavě? Položte si tyto otázky, protože to, čemu věříte, tady, v hloubi své duše, v hloubi svého srdce, to bude ve vašem životě. To znamená, pokud nejste spokojeni s tím, co tam máte, tak věříte těm věcem, které tam máte a je třeba na tom zapracovat. Změnit víru v to, že můžete něco změnit. A teze nebo věc číslo 8 je, oceňujte cokoliv, co jde, protože pokud to dělat nebudete, tak o to přijdete, dostanete lekci. Mnoho lidí neumí oceňovat to, že jim funguje rodina, berou to jako samozřejmost, protože pokud to funguje, moc tomu nedáváme pozornost. Pokud jsme zdraví, moc jako neděkujeme zdroji za to, že jsme zdraví. Moc si toho nevážíme, bereme to jako samozřejmost. Pokud máme dobrou práci, za pár týdnů nebo měsíců to bereme jako samozřejmost. A to je ze vším, ze vztahem, s tím, že se nám něco povedlo, s tím, že se nám něco daří. A ve chvíli, kdy to přestanete oceňovat a přestanete používat energii ocenění a vděčnosti, dostanete lekci, to znamená, přijdete o to. A ve chvíli, kdy o to přijdete, si toho začnete vážit. Ale potom vás čeká velmi komplikovaná cesta, skrze kterou zase docílíte toho, co nějakým způsobem vám zrovna aktuálně chybí kvůli té lekci, kterou jste zažili. Já si myslím, že, nebo můj názor je, že toto pramení už z doby, kdy jsme děti. Kdy bohužel ještě dnes v mnoha školách vládne názor, že to, co nám nejde a to, co se nám nedaří, tomu je třeba dát obrovskou pozornost. To znamená, pokud má vaše dítě třeba z něčeho trojku a z ostatních předmětů jedničku, co děláte? Podporujete ho v tom, aby se brouzdalo v předmětech, ve kterých má jedničky, a nebo ho směrujete k tomu, aby se naučilo tu matiku, která mu nejde? Aby se jí nadrtilo, protože přece ta trojka mu nebude kazit vysvědčení. Možná se v tom nacházíte. Možná i vy jste oběti předchozích obětí, kteří tento program, tento neprospěšný program, který nikam nevede, v nás spouštili. Věnovat pozornost tomu, co nás moc nebaví a tomu, co nám nejde, abychom se přece zlepšili a byli jsme lepší. To je největší mistek této doby. To je z mého pohledu něco, co bychom neměli už našim dětem dělat. Něco, co bychom měli se snažit vymítit. Tento program bychom měli zastavit. Protože to je přesně ten program, který v dospělosti vám neumožňuje přirozeně a ve flow oceňovat. To je ten program, který vás nutí, abyste přemýšleli o tom, že jste se pohádali s někým v práci, že máte problém doma, že jste sami na Vánoce, protože nemáte partnera, že málo vyděláváte, a vůbec vám nedovoluje vnímat všechno okolo, co máte. Třeba, že máte zdravé děti, nebo že máte v dospělosti oba rodiče, nebo že máte kamarádku, která vás má ráda, nebo že máte kolem sebe lidi, který vás umí podpořit, nebo že cestujete po světě a umíte si na to obstarat prostředky. Zkrátka tento program, který se spouští ve školském systému, ovlivňuje celý náš život. Nutí nás, abychom se dívali a abychom se zaměřovali na věci, které nás nebaví a které nám nejdou. A abychom naprosto samozřejmě přijímali věci, které nám jdou, které se nám povedou a které nás baví. Ale to není samozřejmost. Ve chvíli, kdy si uvědomíte, že ocenění a vděčnost by měla být vaším každodenním přítelem, tak se ve vašem životě začnou velmi rychle věci měnit. Zkuste to. Zkuste ode dneška nedávat pozornost tomu, co vás trápí. Vykašlete se na to. Doteďka jste to dělali a nikam to nevedlo. Zkuste to alespoň týden nebo dva dělat jinak. Zkuste se zaměřit na to, co se vám povedlo, co umíte, co ve vašem životě funguje.
A hlavně si položte otázku číslo 8. Co oceňujete sami na sobě a na jiných právě dnes? A říkejte si to polohlasně, říkejte si to v duchu. Napište si to na papír, ale realizujte to, dělejte to každý den. Pokud byste každý den se soustředili na těchto 8 otázek a hlavně na jejich odpovědi, tak během týdne, dvou se vaše energetické pole zázračně změní. Začne se měnit nastavení vaší mysli. Začnete vnímat, že se cítíte lépe. Začnete prožívat věci úplně jinak. A od toho je metoda 8 otazníků, kterou jsem sestavila na základě svých zkušeností za posledních 5 let. A můžu vám říct, že pokud se jí budete držet, tak pokud teď si k tomuto videu napíšete do komentáře, jak se cítíte, nebo co vám nejde, a podíváte se na to za 14 dní, tak vám to začne připadat tristní. Začnete mít chuť napsat spíš, co se vám povedlo a co vám jde. A to je přesně ten okamžik, kdy se začne vaše realita velmi, velmi významným způsobem měnit. Takže to je metoda, o které jsem chtěla mluvit dneska, v den, kdy mám narozeniny. Jsem moc ráda, že jsem se to po půlnoci dozvěděla, protože vždycky mi přejou první lidé z rodiny. A poslední roky opravdu mi to přijde taková milá, taková laskavá naše milá soutěž, nesoutěž, kdy se snaží popřát v tu minutu, kdy jsem se narodila. Je to většinou přesně ta minuta, kdy já teda s první SMS-kou nebo zprávou si uvědomím, že ty narozeniny mám, protože pro mě to až takový význam nemá, že my jsme si vymysleli kalendářní rok a když uteče tento kalendářní rok, tak bychom měli něco slavit. Já, kdybych mohla mít dneska jedno přání, tak bych měla přání, abyste si tuto metodu, o které jsem mluvila, opravdu osvojili a abyste mohli prožívat svoji osobní niternou slavnost každý den. A tak mám přání dneska, pokud mi chcete dát něco k narozeninám, slibte mi do komentáře, že to alespoň zkusíte. Tím mi uděláte největší radost. A pokud si vzpomenete, napište mi za 14 dní, za 3 týdny znova, jak se vám to vede a jak se vám daří. A já se pokusím skrze moje videa a skrze moje vysílání být s vámi co nejvíce přítomná. Mějte se krásně. Děkuju, že jste na dnešní vysílání, které nebylo plánované, přišli v tak hojném počtu, i když je všední den a ještě poledne. Pevně věřím, že pokud se podíváte ze záznamu, tak mi napíšete do komentáře, že to určitě vyzkoušíte také, protože to považuji za můj dnešní největší narozeninový dárek. Mějte se krásně a těším se na vás už o víkendu zase na viděnou tady na stránce Detoxikuj život. Mějte se krásně.